Joe Kramer pracoval na montážní lince. 200 lidí s ním pracovali v horké, tmavé a hlučné budově připomínající hangár. A většina z nich si přála dělat něco jiného. Přestože většina lidí by tuto práci považovala za nudnou a náročnou, Joe byl jiný. Nejenže předčil všechny ostatní, ale navíc se při práci cítil šťastný a naplněný. Ptáte se, jak to mohl udělat? To se snažil zjistit psycholog Mihaly Csikszentmihalyi ve svém výzkumu o štěstí. Jak může být Joe šťastný v práci, kterou většina ostatních lidí nenávidí? Csikszentmihalyi chtěl konkrétněji zjistit. Existuje jeden stav, který by většina lidí označila za štěstí? A pokud existuje, máme nějakou kontrolu nad tím, jak ho dosáhnout? Možná si myslíte, že štěstí znamená pro různé lidi různé věci. A není to úplně špatně, ale zajímavé je, že autor ve svém výzkumu použil velmi odlišné lidi, jako jsou starší korejské ženy, pastevci z kmene Navaho, dělníci u montážních linek v Chicagu nebo třeba tokijští teenageři. A i když se od sebe tak lišili, měli neuvěřitelně podobné představy o tom, co je to štěstí. Autor zjistil, že to, co většina lidí nazývá štěstím, je ve skutečnosti stav, který nazval flow, neboli optimální prožitek. Co je flow? Pravděpodobně jste již někdy zažili flow. Už se vám někdy stalo, že jste strávili hodiny nějakou činností a ani jste si nevšimli, jak ten čas utekl? A pak jste si uvědomili, že jste byli tak ponořeni do této příjemné činnosti, že jste prostě nemysleli na nic jiného? Pokud jste to cítili, může to znamenat, že jste byli ve stavu flow. Flow se však dá snadno zaměnit s rozkoší a je velmi důležité umět je od sebe rozlišit. Podívejme se například, abyste pochopili rozdíl. Představte si, že jste posledních 8 hodin strávili prací, kterou nenávidíte. Nemohli jste se dočkat, až skončí a vy budete moci jít domů. Teď je konec a vy máte dvě možnosti. Strávit zbytek večera online kurzem němčiny nebo se dívat na film na Netflixu. Kterou možnost si vyberete? Vsadím se, že byste si vybrali Netflix. Je to samozřejmě velké potěšení sedět na pohodlné pohovce a relaxovat při úniku do vzrušujícího fiktivního světa. A teď, myslíte si, že pocit, který vám tento film dává, je štěstí? A co třeba projíždění sociálních sítí nebo pojídání oblíbeného jídla? Znamená to být šťastný? Tyto činnosti vám přinášejí rozkoš. Ale bez ohledu na to, jak je to příjemné, rozkoš není štěstí. Je to jen prostředek, který používáme k tomu, abychom se uvolnili a zapomněli na své starosti a problémy. A je to skvělé, jak to je. Ale účinky trvají příliš krátce a brzy musíte pohár doplnit něčím jiným. Rozkoš se může podobat flow, ale není to totéž, protože stav flow přináší trvalé uspokojení a pozitivní důsledky pro celý váš život. Lidé, kteří často zažívají flow, mají pocit, že se stávají lepšími lidmi a s postupem času jsou stále šťastnější. Jsou odolnější, produktivnější a mají pocit, že jsou šťastní, i když procházejí nepříjemnou situací nebo zásadním těžkým obdobím v životě. Chci tím říct, že rozkoš je příjemná, ale flow vám změní život. Flow ve vaší práci. Mnozí z nás tráví život v zaměstnání, které nenávidí, a volný čas pak využívají k lenošení. To sotva kdy může vést ke štěstí, protože tak plýtváme oběma příležitostmi. Pracovním časem i volným časem. A být líný může být příjemné, ale není to flow, jak jsme si říkali. A co tedy práce? Může být zdrojem štěstí? Abych mohla odpovědět na tuto otázku, musím se vás zeptat na něco jiného. Co byste dělali, kdybyste najednou vyhráli 100 milionů korun? Dali byste výpověď v práci? A pokud ano, jakým činnostem byste se věnovali? Přemýšlejte o této větě. To, co hledáte, je druh práce, která by vás bavila natolik, že byste ani neměli pocit, že pracujete, a kterou byste nedělali kvůli odměně, například penězům. Na otázku, co by dělali, kdyby vyhráli 100 milionů korun, někteří odpověděli, že by dali výpověď, jiní ale řekli, že by pracovali dál jako dosud. Člověk by si myslel, že právě tito lidé mají nejzajímavější zaměstnání, ale pravda je taková, že někteří lidé, kteří mají zaměstnání, jež obvykle považujeme za kreativní a zábavné, například tanečníci, uvedli, že by dali výpověď, zatímco někteří lidé s velmi stresujícím zaměstnáním, například učitelé a zdravotní sestry, uvedli, že by v něm pokračovali. Vzpomínáte si na Joea, který se ve své práci v továrně cítil šťastný? Důvodem, proč se Joe mohl v této práci cítit šťastný, bylo to, že si v ní neustále kladl výzvy. Říkal si, dnes dokážu opravit o 10 kusů víc než včera. Nebo v příští hodině překonám svůj vlastní svářečský rekord. Ke své práci přistupoval jako ke hře a proto z ní dokázal získávat potěšení. Pokud jde o práci, autor doporučuje, abyste buď dělali to, co vás baví, nebo si našli způsob, jak mít rádi to, co děláte.
Joe možná neměl tu nejzajímavější práci na světě, ale našel způsob, jak je udělat zajímavou a vynikal v ní. Našel svůj flow. Osobně si myslím, že byste si měli odpovědět na dvě důležité otázky, abyste ve své práci vytvořili více příležitostí pro aktivaci flow. První z nich zní, jak můžete svou práci využít k tomu, abyste se stali výzvou pro sebe samotné. Pokud bude vaše práce podnětnější a náročnější, můžete se učit novým věcem a nalézt plynulost. Zde je příklad. Předpokládejme, že jste učitel. Používáte-li učebnici a učíte jen to, co potřebujete, stane se vaše práce nudnou rutinou, pro vás i pro vaše studenty. Ale co když místo toho, abyste si se studenty jen četli učebnici a říkali jim všechna fakta, požádáte je o nečekaný úkol, který je vyzvedne o trochu výš, než je úroveň jejich dovedností. To vaše studenty k učení určitě motivuje. A protože si nyní vyzkoušeli, jak vypadá vzrušující učení, budou od vás od nynějška očekávat příjemnější hodiny. Právě v tom spočívá vaše výzva. Nyní musíte vymýšlet stále kreativnější způsoby výuky v každé z vašich hodin. Jak můžete tuto hodinu udělat ještě zajímavější než tu předchozí? Flow udělá vaše hodiny vzrušující jak pro vás, tak pro vaše studenty. Oni se naučí více a vy budete kvalifikovanějším profesionálem. I když nepracujete s lidmi, ale s čísly, stroji nebo papírováním, můžete si vymýšlet výzvy, abyste neustále překonávali vlastní rekordy a učili se nové informace a techniky, které vám pomohou vykonávat vaši práci efektivněji. Druhá otázka, která vám může pomoci, zní, jak využít své vášně, abyste pomohli lidem. Pokud s ní můžete lidem pomáhat, může se vaše vášeň proměnit v placenou práci. To je to, co dělám já tady právě teď. Mám vášeň pro knihy, takže jsem si kolem své vášně vytvořila několik dovedností a teď jsem placená za to, že čtu knihy a navíc pomáhám lidem. Mějte na paměti, že flow není vždy bezproblémová záležitost. Právě naopak, někdy je to dokonce bolestivé. Vzpomeňte si na sportovce, který právě uběhl maraton. Tělo ho bolí, ale pocit úspěchu a uspokojení je obrovský. Pro některé běžce je dokončení maratonu jako splněný sen. Dalším příkladem, který si můžete představit, je kytarista rockové kapely. Hraje na koncertě pro tisíce lidí. Možná se cítí unavený a možná ho i bolí konečky prstů. Ale dokáže se na to všechno naladit, protože zbytek zážitku je fascinující. K flow může dojít i náhodou, ale je to vzácné. Dobrou zprávou je, že se k němu můžete dostat snadněji, pokud budete mít na paměti několik věcí. Zde jsou tři prvky, které vám mohou pomoci dosáhnout stavu flow rychleji. Za prvé, výzva a dovednost. Jak jste si už asi všimli, pravděpodobně byste měli větší šanci dosáhnout flow prostřednictvím kurzu němčiny než prostřednictvím Netflixu, ať se to může zdát neuvěřitelné. A to je jeden ze základních principů flow. Zážitek musí být náročný. Snadněji dosáhnete stavu flow prostřednictvím složitých činností. Nestačí si však jen vybrat náročnou aktivitu, ale musíte také vyvážit úroveň svých dovedností s výzvou na dohled. Neměli byste si vybírat příliš snadný úkol, protože ten vám nepřinese požadované uspokojení. Ale nevybírejte si ani něco tak těžkého, aby vás to neodradilo. Podívejte se na tento obrázek níže. Úkol, který je v porovnání s vaší úrovní dovedností snadný, ve vás vyvolá pocit nudy. Ale pokud máte obtížný úkol a vaše úroveň dovedností je nízká, budete se cítit úzkostlivě. A nyní, když je vaše dovednost vysoká, ale výzva je o něco vyšší, právě tak, aby vás motivovala, to je pro vás okamžik, kdy začíná flow. Toto cvičení vás povede k vyššímu souboru dovedností, zvýší vaše soustředění a sníží úzkost a nudu. Budete pociťovat nižší potřebu okamžitých uspokojujících momentů a naopak lépe využijete svůj čas. Budete věřit svým schopnostem zvládat situace, ať už se zdají být jakkoliv špatné. Toto zvýšení sebedůvěry je součástí toho, co vás povede k tomu, že se budete vnímat jako šťastný člověk, i když procházíte těžkým obdobím. Za druhé, pozornost. Když mluvíme o těžkých časech, musím mluvit o tom, jak mohou ovlivnit naši schopnost být ve stavu flow. Někdy se věci mohou pokazit a také se pokazí. Špatné okamžiky mají moc způsobit, že se cítíte mimo kontrolu svých vlastních pocitů a myšlenek. To přináší nepořádek a nedostatek pozornosti. Pokud jste někdy museli řešit náročný úkol a zároveň jste procházeli osobním problémem, víte, o čem mluvím. Vaši mysl prostě neustále napadají nežádoucí myšlenky a pocity a je těžké se soustředit. Tyto okamžiky, kdy je velmi obtížné soustředit pozornost, autor nazývá chaosem.
přináší úzkost a zmatek a mění vaše zaměření z přítomnosti na to, co se stalo v minulosti, nebo na věci, o kterých se domníváte, že se stanou v budoucnosti. Chaos je opakem flow. Když se nacházíte ve stavu flow, jste plně přítomni a zapojeni, aniž by vás cokoliv rozptylovalo. Opuštění chaosu a navrácení pozornosti do přítomnosti je něco, co musíte trénovat, ale stojí to za to, protože vám to umožní ovládat své vědomí. Mít smysluplný život a mít ho pod kontrolou je pro štěstí klíčové. Zde jsou tedy tři jednoduché strategie, které vám pomohou vyhnout se chaosu a udržet si kontrolu nad svým vědomím. Za prvé, neprovádějte více úkolů najednou. Máme omezenou kapacitu pro zpracování informací a pokud ji rozdělíme mezi mnoho činností, nebudeme se správně soustředit na žádnou z nich. Možná máte pocit, že jste produktivnější, ale ve skutečnosti si blokujete optimální zážitek z každého z těchto úkolů. Za druhé, zlepšete své soustředění tím, že se budete věnovat činnostem, které vyžadují hluboké soustředění, jako je čtení knihy, řešení hádanek, sport nebo hra na hudební nástroj. Schopnost soustředit se lze zlepšit tréninkem, takže čím častěji to děláte, tím je to snazší. Za třetí, vylaďte své smysly. Přikládejte větší význam věcem, které právě teď vidíte, cítíte, slyšíte a kterých se můžete dotýkat. Pokud budete vědomě myslet na to, co vás obklopuje v přítomnosti, zabráníte tomu, aby se vaše mysl soustředila na špatné zážitky z minulosti nebo na problémy, které budete muset řešit v budoucnosti. Jaké barvy jsou kolem vás? Jaké zvuky právě teď slyšíte? Kdo jsou lidé vedle vás? Bystré smysly vám pomohou upřednostnit vaše současné zážitky před těmi minulými a budoucími. Za třetí, smysl. Třetí a poslední věc, která je důležitá pro dosažení flow, je, že potřebujete jasný cíl. Důležitost volby cíle nesouvisí s hledáním odměny v budoucnosti. Právě naopak, flow je o přítomnosti. Cíl byste si měli zvolit jednoduše proto, že jeho existence vám pomůže zaměřit se na činnosti, které vás budou s větší pravděpodobností těšit a dělat vám radost. Existují velké a malé cíle. U velkého cíle nejde ani tak o to, jak je obtížný, ale o to, jak je pro vás smysluplný. Přemýšlejte o tom, jako by váš život měl nějaké téma. Jaké by bylo vaše téma? Své téma snadno zjistíte, pokud se zamyslíte nad svými sny. Sníte například o dni, kdy budete svobodní? A pokud ano, co pro vás svoboda znamená? Dalším názvem pro velký cíl je smysl. Jakmile budete mít smysl, každý menší cíl, který si stanovíte, bude jeho součástí. Budou to takové malé krůčky k vašemu smyslu. I když váš smysl může být obecný, při definování menších cílů myslete na něco konkrétního, abyste věděli, kdy ho dosáhnete. Například být skvělým spisovatelem není tak konkrétní jako napsat 4 romány v příštích 2 letech. Jasný cíl vám pomůže poznat, kdy ho dosáhnete. Jeho výhodou je také to, že za něj můžete získat zpětnou vazbu. A body navíc, pokud je tato zpětná vazba okamžitá a stálá. U románu není možné získat okamžitou a stálou zpětnou vazbu. Nejspíš ho budete muset nejdřív dopsat. Ale vzpomínáte si na kytaristu z našeho předchozího příkladu? Když hrál na svém rockovém koncertě, publikum se bavilo a dávalo kapele najevo, jak skvělá je jejich hudba. Jedná se o okamžitou a neustálou zpětnou vazbu. Není povinná, ale je žádoucí. Takže na ní myslete při definování svých cílů. Pro shrnutí se podívejme na úplnější příklad. Představte si, že váš cíl je spojen s poznáváním různých kultur a rozhodli jste se procestovat svět. Existuje mnoho realizovatelných cílů, které mohou být součástí schodiště k němu. Ale řekněme, že jedním z vašich cílů je právě teď naučit se mluvit německy, protože chcete do svých cestovatelských plánů zahrnout německy mluvící země. Tento cíl pro vás hodně znamená, takže se cítíte motivováni a nadšeni. Abyste ho dosáhli, rozdělte si tento cíl na menší kroky. V našem příkladu lze cíl mluvit německy rozdělit například na udělat si domácí úkol z němčiny, nastudovat skupinu slovíček nebo vyřešit používání členů. Vyberete si úkol, který zní náročně, ale je jen o něco málo nad úrovní vašich dovedností. Při provádění této činnosti nezapomeňte eliminovat případné rozptýlení, abyste se mohli soustředit a zůstat v přítomnosti. Poznáte, že jste dosáhli flow, když je proces dosahování tohoto malého cíle natolik uspokojivý a příjemný, že se stává zajímavým sám o sobě a není potřeba žádná další vnější motivace. Stále víte, že každý z těchto malých kroků je součástí většího cíle, ale právě teď na něj nemyslíte, protože se prostě bavíte tím, jak se učíte.
Možná se vám to nepodaří hned na poprvé nebo na podruhé, ale když budete pokračovat a uvidíte, že se vaše znalosti rozšiřují, budete se cítit angažovanější. Když jsme ve stavu plynutí, není konečná odměna důležitá. Cíle se stávají druhořadými, protože jste právě našli zajímavý způsob, jak si klást výzvy a baví vás to. Učení němčiny je samozřejmě jen příklad a ne pro každého to bude příjemná zkušenost. I když všichni můžeme dosáhnout stavu flow, druh zážitků, které nás do něj dostanou, se může lišit, protože každý máme jiný pohled na svět a jiné priority. Když se malíř dívá z okna na přírodní krajinu, vidí něco jiného než biolog. Zatímco malíř vidí tvary, světlo a stíny, biolog vidí druhy a přírodní jevy. Proto musíte najít svůj stav flow. Pak budete moci říci, jsem šťastný člověk. A nejen, právě teď se cítím šťastný. Chcete-li se o systému flow dozvědět více, klikněte na odkaz, který vidíte na obrazovce. Je to video o knize Konec prokrastinace a hovoří se v něm o tom, jak nám stav flow může pomoci eliminovat lenost a zvýšit produktivitu. Děkuji za sledování a vidíme se u dalšího videa.